Zdravím vás všechny, tady je Jakub Vosáhl z jakubvosáhl.com. Právě teď jste asi v mojí sekci, která se jmenuje Cvičení doma. Pokud jsi úplný začátečník, jeď hezky den po dní, tak jak máš ty videa zadarmo nachystaná. Pokud už jste pokročili, tak tohle video je další v naší řadě a máme písmeno R a to je rychlost. Také doufám, že z toho budeme mít radost. Takže pojďme na špičky a začneme jenom skákat. Děcka, jde o to dneska si ulítnout. Jo, to znamená, budeme se bavit. Všechno, co budeme dělat, se snažíme dělat nejrychleji, jak můžeme. Takže na špičkách, lehce povolená kolena, všichni to znáte, už jsme to měli, ale jde nám o rychlost. A můžete rukama, jako byste měli švihadlo, jo? Tenhle cvik se jmenuje z angličtiny vlastně false jump roll, což znamená falešné švihadlo. A jenom rychlost, děcka. Na špičkách. Tuk, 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 tuk. Budeme měnit cvik a pozor, jedeme jenom box, levá, pravá, dopředu, do šikma, jo, takhle. A jenom rychlost, levá, pravá, nic víc, nemusíte točit celé boky, levá, pravá, ve vyšší brady, nedávat ruce dolů, ne nahoru, ve vyšší brady střídat, jakože takhle, jo, ale rychlost. Tvoje rychlost, ta nejvyšší, kterou můžeš, moje rychlost nejvyšší, jakou můžu já. Děcka, jenom si frčíme. Máme to tak, abychom nemuseli přemýšlet nad tím, jak budeme cvičit dneska, takže máme takové pestré kardio kolena. Jeden kolena, skvěle. Nebudeme nad tím přemýšlet, jo, budeme si povídat. Tak, dneska to máme ustavené tak, abychom měli pestré cviky, abychom si zase vzpomněli na to, když jsme spolu začínali, jo, před nějakou dobou, jak to bylo těžké, jak jsme neodcvičili 3 minuty, a dneska každý svojí rychlostí, každý jak může, ale nejrychle jak může, že valíš to. Takže to jde. Dřepy, jdeme. Dolů, znáte to, zadek dozadu a na rychlost, jo? Každý jak může, první lekce, že, co jsme spolu měli. Jedna z prvních. Dáme pohulit nohám, pohulíme celé tělo. Dupu dozadu. Tak. Teď se vám přiznám jedné věci, mezi posledním cvičením, co jsem vám točil, plyometrické na písmeno P, falešné švihadlo teď. Tak, tak vlastně od toho do tady toho dalšího, což je R, rychlost, tak měl jsem tam velkou pauzu s natáčením, jak jste si mohli všimnout, ale už pokračujeme dál. A to proto, že jsem konečně spustil další svoje projekty, o kterých jsem vám už dříve říkal, takže už existuje Mega Paměť 2. Jo, je hotová. Kolena. Výborně, bude pauza, za chvíli vydržte. Mega Paměť 2 je tedy na světě, protože z Mega Paměti 1 se stala docela velká věc, za což jsem rád samozřejmě pomáhat tenhle můj seminář spoustě lidem. Vlastně tak jako tady máte tyhle ty cvičení, co spolu děláme, to vám taky pomáhá, že? Tak vlastně stejně ty moje projekty dělám, aby pomáhali lidem, kteří prostě si chtějí zase pomoct na té svojí cestě. Společně nám to jde všem líp. Tak, ruce levá, pravá. Tempičko. Pojď, pojď, pojď. Nezávodíš se mnou, závodíš jenom se sebou. 10 vteřin. 9. Zrychlíme. 5. 2, 1, pauza. Dobrá práce. Děcka, výborně to solíte. Dneska to nebude pro začátečníky, protože bude to intenzivní. Máme kardio, budeme pálit tuky. Hodně dáme nožičkám pohulit. Ale užijem si to, ne? Je to rychlost. Děláme to pro radost. Takže paráda. Vytřepat. Za 5 vteřin pokračujem. Pojedeme dřepy. Ježíš, dřepy. A jedem. Tak. Je to třeba. Děcka, další projekt, co jsem zatím alespoň nastartoval, už je zveřejněný. Když budete chtít po videu, se můžete podívat na webovou stránku downbrothers.com, od slova down, jako Downův syndrom, downbrothers.com. Švihadlo a je to projekt, který jsem spustil vlastně ve spolupráci se svým bráchou, které už jste možná viděli v nějakých mojich videích. Brácha má právě Downův syndrom a tady tenhle projekt doufám, že vlastně mi pomůže s bráchou
zařídit pro něho vlastně takový život, aby mohl vést normální život. Aby mohl pracovat, aby mohl prostě vydělávat peníze, aby mohl být nápomocen společnosti, aby ho to bavilo. Prostě spustil jsem tamhle ten projekt, děláme to spolu s bráchou. Bráchu to neuvěřitelně baví. Spoustu nápadů, které tam uvidíte, jsou přímo z bráchovy hlavy na downbrothers.com. A teď jsme právě v takové fázi kolena. Jste nečekali, že? Ale jak si povídáme, tak možná ani nepřemýšlíte nad tím, že cvičíme, ne? Nebo se potíme? Měli bychom se potít. Tak, teď jsme vlastně v takové fázi na downbrothers.com, že sbíráme příspěvky na to, abychom mohli vytvořit vlastně profesionální studio a zázemí, abychom s bráchou, s tím mojím, s Matějem, mohli vlastně točit a vydávat písničky pro vlastně děti, jo? Ale naše české písničky. A taky chceme s Matějem spustit lekce angličtiny, protože spojili jsme to, co oba umíme, boxujem. Já vlastně učím tu megapaměť a spoustu tady těch mentalistických věcí, že? Takže učím paměťové techniky. A zjistil jsem, že ty paměťové techniky děcka vlastně chápe i brácha. A bráchu díky tady tomu učím anglicky. A už umí prostě desítky slovíček, už se to blíží ke stovce. Švihadlo, to je ono, jeden nož klítka, jeden, jo? Takže brácha prostě hrozně moc se naučil anglicky. A já v něm tu angličtinu neustále posílám dál, rozšiřujem to a jemu to jde. No takže jsme vlastně vymysleli systém, jak můžeme učit Čechy anglicky a Angličany můžeme učit česky. Takže jsme se rozhodli, že uděláme tady tuhle školu. Takže pokud chcete podpořit tady ten náš projekt, tak běžte potom na downbrothers.com, mrkněte se na to, jak začínáme. Můžete nám tam poslat klidně nějaký příspěvek. Pokud nás podpoříte, moc krát děkujeme, pokud ne, my prostě budeme dál pracovat a zkusíme tu cestu najít. Tak zrychlíme ty nohy, bude pauza. A pět, zrychli. Je to pro radost, stop, pauzička, vydýchneme dneska, už to začíná. Ty svinstva jdou pryč, hele, kapičky první. Tak to má vypadat, jste výborní. Moc krát děkuji, já jsem se těšil, až spolu zase budeme natáčet. Je to tady. Pro vás to není tak jako hrozné, bo jste měli včera P, že? Dneska R a je to pro vás den, ale mezi těmi videí prostě uběhla velká doba. Uběhlo hodně práce. Tak děcka, pojedeme dřepy. Jo! Tak 3, 2, 1, dupu dozadu a dřepy. Na tempo, jak můžeš ty. Pálíme nožky. Za chvilku začneme potit břicho. Někteří už ho potí. Kapičky potu by vám měly jet po čele, pokud ne. To ještě nemáte zatopeno dostatečně v baráku. Děcka, těšil jsem se na vás. Jsem rád, že spolu cvičíme. Budu točit další videa. Jo, výskok. Výskok po dřepu, jo? Vyskakujem, to je ono. Kolik můžete? Kdo nemůže, vytřepe a pokračujeme do výskoku. Dřepy vždycky dupu dozadu. Tak, ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Kolik zdál. Holky, mamky, děcka, stačí, jste výborní. Dejte pauzičku. Třeba jste nedali všech 10, teďka nakonec nevadí. Vydýchněte. Děláme to pro radost. O nic jiného nejde. Ty to děláš pro sebe. Já to dělám pro sebe, děláme to spolu. Je to větší sranda. Tak, vydýchněte. Já vám za chvíli řeknu, kam vás až chci dostat, jaká je moje vize. Jak pro vás pracuju tady tohle cvičení doma na internetu. Ne, na to děcka pojedem kolena. Těžké přemýšlet, jak takhle jedem. Jedem. Kolínka. Takže, já jsem si to promyslel. A jaký bude náš další cvičební vývoj? Já ti natočím ještě několik desítek videí, které tady budeš mít v té sekci na jakubvosahlo.com ve cvičení doma. A udělám to tak, děcka, abyste s těmi videí klidně vystačili na zbytek vašich životů. Tak jsem se rozhodl. Udělám to pestré, udělám to jak pro začátečníky, tak pro pokročilé. Kolena, pojďme.
udělám to pro ty z vás, kteří si v životě dají takovou tu pauzu a přestanou třeba najednou na rok, na dva cvičit. Pauza. Zanevřete na to, změní se vám životní styl. Děcka, to se děje, takové věci. Samozřejmě s tím můžete bojovat každý den, ale když se to stane, dostane vás třeba nějaký splín, za rok, za dva vám bude vrtat v hlavě, hej, chci zase začít žít život ten zdravý, energický, tyjo, veselý, zase začnu cvičit, zase se můžete vrátit do téhle sekce. To znamená, připravím to pro vás, aby vám to vystačilo skutečně na doživotí, aby to bylo sranda, aby každé video bylo něčím zábavné, jdeme švihadlo teď, anebo abychom se něco dozvěděli, abychom se povzbudili navzájem. To znamená, abychom spolu mohli trávit čas a aby byl oběma k užitku. Jo? Takže pojďme švihadlo. Takže tak vám připravím tuhletu sekci. A neustále pro vás připravuju ten videojídelníček. Ten dokument, který pro vás točím o stravování ke cvičení, jaké mýty panujou, čím bohužel jsme krmení a neměli bychom být, často to ani nevíme. Takže si řekneme základní typy děcka, všechno pro vás točím. Bere mi to čas, jak vidíte, proto některá ta videa prostě vydávám pro vás se zpožděním. Ale snažím se pracovat, jak nejlíp můžu. Tak, zrychlíme to, pojďme. Tak, už to bude. A děcka, dáme si Brutus. Jeden. Všichni to znáte, jsou to naše staré dobré angličáky. Nahoře s výskokem. Kdo nemůže, v pomalejším tempu. A dneska jsme ho nečekali, že? Ale je to právě radost. Pojďme ještě tři a bude pauza. Jo, tři, pauzička. Hej, dáváte to výborně. Pokud už třeba dáváte další pauzičky, nevadí. Hýbeš se a to je daleko víc, než dělá většina lidí dneska. Ty cvičíš. Moc lidí necvičí. Nebudem si nic nalávat. Ty jo, máš to v hlavě. Máš to v srdci, umíš se k tomu dopracovat a říct si, hej, dneska budu cvičit, cvičíš. Takže placka, dobrá práce. Tak, holky, kluci, perem nohy, jo? Trošku jiný cvik. Nožky k sobě, zase povolené kolena. Uděláte úkrok stranou na široko a dřep a zpátky. Úkrok stranou, dřep, zadek dozadu vždycky a zpátky. A dáme tomu tempo, ano? To znamená, vždycky jedna noha zůstane v tom středu, pak se vymění a druhá noha úkrok, dupa dozadu a dřep. To je ono. Ještě 10. 9. 8. 7. Máme to pestré dneska, že? Od počítávačky. 8. 7. Jo? Neskočili jste na to, že? Pauza. Vydýchněte. Pojedeme poslední kolečko. Helejte, já jsem v takové té fázi, že pomalinku začínám jako propocovat tričko. Dneska to mám tak jako volně. Hodíme se zase do toho driveu, že? A dáme tomu. A nebo si najedem tu hlavu, třeba se ještě nahecujem a pojedem daleko víc a půjde to dur. Uvidíme, jo? Já se vždycky snažím nastavit podle toho, kolik propotím tričko, tolik budu cvičit, jo? Si říkám. Takže teď si tak můžete nacvičit. Tak jedeme kolena a teď. A vy se ptáte, proč dneska děláme tolikrát ta kolena? Já vám to řeknu. Těma kolenama děcka uděláme tolik práce, že si to ani nedovedete představit, protože jedou nohy, ale jedou vám zároveň ruce, ramena a spalujete břicho. Protože každá ta noha, čím víc jde děcka, to je skoro jako kdybyste dělali sedlech na jednu stranu a na druhou, na střídačku. Takže těžké sedlehy, tím, že stojíte, jsou ještě těžší. A přitom si u nich neničíme záda. Cvičíme chytře. Tak, zrychlíme to. Pojďme. Zrychlíme. A pojedeme box za 5, 4, 3, 2, 1 a jedem. Levá, pravá, dýcháme. Děcka, už mi to začíná. Už mě začíná píchat v boku, v pravém. Už vím, že se to děje, někdy to zažíváte. Teď to mám já, takže vám řeknu, co s tím. Jenom lehce zvolním, ale pořád se hýbu. A z
zpomalím dech. Nosem dovnitř. Pusou ven. A rozhodně nedovolím tomu bochu, aby mě stopnul. Já ho utlumím, jo, děcka, všechno je to v hlavě. Ruce bolí, ramena bolí, břicho, záda, nohy bolí. Ale to v hlavě. Hlava říká, běž, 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 máš na to, zrychli to. A vy to valíte. To je ono a pojedeme. Kolena. Jedem. Kolinka všichni. Ruce nahoru. Oh, bože. Děcka, dáváme si. Ale je to pro radost, jedeme totálně do finiše. Máš na to prostě. Lidi říkají, ne, hej. Co, to se nedá za pár minut takhle se udržovat. Jde to. Vidíš to, každý den. Trošku. A je to lepší, děcka, těch 10-20 minut cvičit, než mít navrch těch 10-20 kilo. A potit se jak prase, když jdeme do kopca. A jedem. Box. Léva, prava. Jenom rychle střídat ruce. Oh. Bok. Nedostane mě. Já jsem pánem. Ty jsi pánem. Děcka, pro radost jeden, pro radost. Včera plájo, dneska radost. Mezitím kupa práce. Kolena, jo. Už chcete konec? Tady to začíná, děcka, vždycky. Všechno tam je. Jak už chcete skončit? Většina lidí skončí. A čeho dosáhnou? Ničeho. A pak jsou tady ti, co chtějí skončit a ještě jdou dál. A pak chtějí znovu skončit, ale ještě jdou dál. A pak chtějí skončit a jdou dál, děcka, tam to je. Tam je to, co chcete. Být fit, cítit se dobře, mít na sobě menší hadry. Jsem tam slyšet pochvalu od návštěvy. Co? Všichni to máte rádi. Tež to mám rád. Tak, ale stejně to děláme pro sebe. Cvičíte pro sebe, pro své štěstí. Box! Levá prava. Levá prava. 10 vteřin. Šílený. 10 vteřin. 4. 1. Teď. Jo. Tak. Děkuju vám moc krát za dnešek. Já doufám, že jste se bavili, já jsem rád, že jsme se zase viděli. Protože pro mě je to fakt jak, kdybych cestoval v čase prostě, jo? Pro vás je to den? Pro mě jsou to měsíce. Tak, mějte se krásně. Tady Jakub Vosáhlo a těším se zase na jakubvosáhlo.com v sekci cvičení doma. Carpe diem. Čau, čau.